Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu vlastně videa teďka z nové hry, kterou jsem vlastně stáhl a čekám i pokračování Guild Wars. Není to úplně nová hra, je to hodně stará hra, dá se říct, že i vlastně se dá srovnat i s WoWkem trochu, že i prostě lidi srovnávali, říkali prostě, že co je lepší, že jo. A po velmi dlouhé době se omlouvám tady, že jsem nenatáčel, přemýšlel jsem, vypisoval jsem si hry, co můžu natočit, takže teď tam to bude hodně. Hlavně tady Let's Play z Guild Wars, takže my můžeme začít. Můžu si zapnout teda tady ten Guild Wars, jsem se aspoň přihlásit. Aha, blbé heslo. Hned ze začátku to nevystí nic dobrého, no a vlastně můžu si tady vybrat, zatím si nemůžu teda vybrat PvP. A rolling playing charakter. Já sice nemám originál hru, stál jsem si to přímo z té stránky, je to trial. Vidíte, že si musím koupit ty přídavky, ale ten PPS jsi oni nechali jakoby originál pro hráče. Takže o co tady jde, už jsem chtěl říct příběh hry, ale tak zatím si můžu vybrat postavu. Nevím, jakou postavu si vyberu. Mesme a ne, to bude až ve dvojice asi. Protože chystám si koupit dvojku, takže pak budu natáčet i dvojku a já si vyberu Vara. Kašlu na to, vždycky nejsilnější je Varior, že jo. Tady máme vybírání vzhledu, tady se to nějak nedá otáčet. Jaké si dáme vlasy? Do háje. Oh, to vypadá dobře. Tak třeba tohleto. Máme třeba tady ten obličej. Jež to vypadá jak nějaký Japonec. Fuj. Ne, nic proti Japoncům nebo tak něco, ale tak. Vypadá to hrozně. Jež takový Černoch. Tak nic, nejsem žádný asista, nechci nic říkat proč Černochům. Ale jo, mohli bychom se dát Černocha. Dobrý nápad. Teď se to nějak nedá otáčet. Ne. Tak jo no. Nedá se to otáčet, tak nic. Tak. Si můžeme vybrat. Barvu. Ježiš, ta hrozná, ta zelená. No, tak třeba takhle. Takhle. No, tohle vypadá dobře. Takhle. Takhle. Ne. To je blbost. To je plná blbost. Takhle. Fialový brnění, ne. Hnědý, tak jo, takhle hnědý. A tady to dáme hnědý, aby to ladilo, tak. Tady si můžeme vybrat i velikost. Můžeme být nejvyšší, nejmenší. Já bych byl největšího, budeme bobři. Tady už máme charakter name, takže určitě. Taková komunke. 1, 2, 3. No, ne, tak na. Tak. Do háje. His name is two more words. Joha. Čekajte. Jo, nějakou přezdívku. Jo, třeba. Takže takovouhle pitomou přezdívku jsme si vymysleli. Nevadí. A tím se s vámi loučíme, tak už mě se to tady ještě updatene. A při příštím díle teda už začneme ten let's play. Velmi se na to těším, doufám, že vy také a doufám, že vlastně už naženu to, co jsem vlastně za ty asi 4-5 měsíců vlastně nenatáčel, takže moc děkuju za shlédnutí tohoto videa. Tady vidím, že tady je Ascalon, tam je ve dvojce pak zřícenej, to prostě to. No to uvidíme potom, já až si koupím tu dvojku, tak vám řeknu příběh tý vlastně jedničky a dvojky, jak to postupovalo. A zatím čau no. Takže čau lidi, jsem tady zase. Takže jakoby jsem to střihnul, nechal jsem si to update, no a jsem tady zase. Tak vidíte, že už tady mám hru. Tady mám něco s tím, že mám trial verzi, ano mám trial verzi. A můžu hrát jenom 57 minut. Na gameplay to bude teda stačit, později vlastně budu mít i ten Guild Wars jako koupenej. Takže vlastně jenom ukážu, nebude to jakoby let's play bude až pak z té dvojky. Udělal jsem si tady prostě nějakou postavu,
zase jinou, nemám Valio, já nechtěl jsem Valio, už jenom kvůli tomu jméno. Možná se divíte, proč, teď se mi to seklo, co to? Jo, možná se divíte, proč tam mám to element ladies, proč to nemám lady, protože tam to prostě nešlo dát to lady, tak jsem stala, tam do, přidal to s. Takže. Tady je něco z party, to nechci. Si můžu někoho přidat do party, tak jako do party, prostě aby jsme chodili spolu. Víte, že jsem si udělal postavu, teď nevím, jak se to dá. Stůj taky chvíli. Takhle. Vypadá. Do hajku. Už můžeš chvíli stát normálně. Otoč se. Prostě takhle vypadá, je to elementalist. Prostě s element, s různýma elementama oheň a takhle, prostě země. Já nevím, proč se mi to tolik laguje. Kouknu do nastavení. Stejně něco není. Aha. Už to chápu. Tam se to šlo na médium. Tohle. A to se to nějak neukládá, takže. Tady máme nějaký quest, hned první. Budu to tak trochu překládat, ale fakt neumím moc anglicky. Mě to nějaký set. Ne. Sertidus, že by tohle byl? Ne, není. Že za ním asi mám jít a promluvit si s ním. Takže. Ano. Tam tady vidíme nějakýho hráče. Taky začátečníka. Myslím, že to je nekromance. Takže jdem. Zase se to laguje. Já kvůli tomu natáčení dám stát grafiku na minimum. To zkusíme to. Tak. Oh. Tohleto. Tak. Sice budu mít grafiku na minimum, ale tady spíš nejde u těch MMORPG o grafiku, ale spíš o ten zážitek z té, o ten příběh a tak dále. Ale komu to bude vadit, tak napíše do komentu, já se s ním budu snažit něco udělat. Vidíte, že mám fraps, možná to vidím jenom já, možná i vy. Takže, promluvili jsme si s nějakým Sertidusem. Vypadá podobně jak tamtem. Dostaneme 10 goldů a 100 expů. Děkuju. A teď máme jít do Lakeside County a máme jít za nějakým učebníkem elementalistů, takže už mě tam tady čeká. Za to dostaneme 250 expů. Já nevím, jestli tady máme nějaké už kouzla, skilly. Nemáme. Tak nic. Já myslel, že tady už něco máme, questlog, to máme tady to. Inventář, to je back. Inventář, celý inventář, tady vidíme vlastně sami sebe. Můžeme si schovat tady tu. Vidíte tady ten elementalistický na hlavě taky ten to znamení. A my máme jít sem, pokud mě teda mapa neplete. Nebo tady ještě něco, ale tamhle je něco. Já fakticky nevím, jestli mám jít sem, protože vlastně tady taky něco svítí zeleně, tak tam jdem. Ještě jsem chtěl zkusit, jestli tak ze Sandy půjde. Jo, dance, tak tancujem. Hustý. Tady je nějaký nama, ale k tomu jsme neměli chodit. Zkusíme se kouknout. Takže to, myslím, že to je nějaký dungeon, nebo něco takovýho a dává nám to nějako, ne, tak to musíme asi ban. Něco je. To si to můžeme označit. Takže asi, jo, Lakeside County, to je tamhle, nebo jak se to čte. Ježišmarja, to je hustý tohleto, vidíte ho. To je nějaký taky, ten, nekromance, ale vypadá dobře. Jinak možná tuhle tu hru budu hrát ve dvou, vidíte, že vlastně teď se mi to stavuje, updateuje vlastně ta mapa. Takže možná budu hrát ve dvou, takže možná budeme hrát vlastně ve dvou v party. Takže doufám, že se to nějak prostě stane, abych jsme to mohli hrát. Tady mi to pořád hází tohleto. Já si asi tu verzi, až bude asi na Steamu slevněná, tak si asi koupím, pokud bude příští rok slevněná, protože fakt to by se mi hodilo. Aha, tak já už to pochopil, já mám chodit tady za tím
kouřícím. To jsou questy prostě. Já už chtěl jít tady za těma třema nebo tečkama, co je na mapě. Ano, je to on. A teď máme... teď máme zabít nějaký scaly. A je to prostě něco, nějaký nepřítel. A dostaneme aura restoration a flare. Takže vůbec nevím, o co jde, ale máme označenou tady cestu. Fakticky ta hra tady ta se povedla docela, jako ne graficky jsem to viděl před chvílí, dokud jsem se nesnížil na minimum. Ale za elementalista doufám, jo, jsem na dálku, jo, tyjo, to jsou pecky, pěkný. No, takže tohle to máme zabít teda, jo. Jo. Asi jo, ne, my máme jít dolů, někam sem. Doufám, že to máme zabít. Takže vlastně budu mít i Guild Wars 2, boli Guild Wars 2, vlastně k Vánocům. Nebo prostě si ji někdy koupím, až budu mít peníze. Takže fakt nevím. Hej, ale nemlaď do mě. Ale quest item. Aha, takže tohle jsme měli sbírat. Nějaký ty jejich kruníře. Já jdu trochu dál. Jo, teď můžu. Ne, nechoď do něj takhle. Takhle. No, kouzla. Já bych se rád i hejbal, ale to nejde, no to je jedno. Hele, Irevant, to bude nějaká zbraň. Skoukneme do inventáře. Oh. Tady to mi něco přidává, damage plus 20%. Když vezmu tohle, tak budu mít takovouhle blbost, tohle. Tak zkusíme. To si dám takhle na stranu. Zkusíme, no tady třeba, kolik ubíjáme tady s tím, takže jedna rána, půlku, druhá rána, takže na dvě rány, jo. Asi to nějak vezmem. Si vezmu tohleto a zkusíme. Půlka. Tam asi nejde o to, takže ještě zkusím, jestli to dá náhodou víc. Tady třeba tady na tom. No, vypadá to aspoň líp, takže asi si necháme 4 a 6. Ono to vlastně v podstatě jedno, takže my si necháme tuhle tu novou hůlku. Jo, máme novou hůlku, to je tak superový, novej item k tomu, víte co, jako, to prostě je, to když člověk dostane do ruky MMORPGčko a má poprvé, ty jo, novou hůlku nebo nějakou zbraň, tak to je superový, fakticky, jako, nekecam. Takže, něco takovýho. Taky jsem se rozhodl, že budu asi natáčet Rift, nebo podobnou hru. Taky MMORPG. Mě hrozně bavilo WoWko a teď vlastně WoWko jsem slyšel, že bude končit. Neměl jsem ofík. Vím, že neskončí ty aspoň ty free server, jako třeba Posterus, Twinstar. Omlouvám se, že tady říkám ty jména těch serverů, ale fakt doufám, že mi to nějak YouTube neblokne. Jen kvůli tady takovýhle parkotině, jako to fakt ne. Ale nevím. Doufám, že ne. A fakt, mě to zklamalo. A tamhle někde. Jo, už tam nejdu. A už se máme vracet. Aha, tak to jsme tady byli dlouho. Tamhle je nějaký taky blbec, ale tam to nechci zabít. Doufám, že mi nic neuděláš, v okolo něj půjdu. Ha, nic mi neuděláš, tak tě zabiju. Jen tak. Ne, zabít. Tak nic. Jsem si všiml. O, F1. Co mi to udělá? Nic. Prostě mám tady vidět svoji hůlku. Jsi taky hezký. Tady mám FPS, wow. A IPčko, takže to radši server IP, to radši ukazovat nebudu. Bůh ví, co by mi to udělalo, kdyby se někdo ukázal nějaký machaj přes počítače, fakt asi nevím. Nevím. O. Co to je? No, to je jedno. Takže Homeland Elementalist, tady už jsme byli. A máme... Jo, máme nová kouzla. Flare a Aura Restoration. Takže tady to... To nám enchantuje spely na 60 vteřin. A bude mě to healovat. Aha, tak to ne. A tady to je, že to středí prostě dávku ohně. Co ty chceš? O, jaká devona. Kde ona? Jdeme se na mapu, protože tam jsem se... Wow, hnusná to mapa. A jinak jako na tu dobu, nevím kdy byla tady ta hra vytvořena, ale líbí se mi. Takže zkusíme tohle kouzlo. Wow. Já bych chtěl zjistit, proč se mi to furt tak seká. Fakt,
Nevím, jestli se vám to bude taky sekat v tom videu, já se ještě kouknu. Já nevím vůbec, jestli mě slyšíte. Wow, taky blbost, že jo. To stišíme, možná mě ani neslyšíte. Takhle nějak. Všechno takhle. Můžeme dát takhle. Interface, tady to je hezky udělaný, hele, tady to je fakt hezky udělaný. Tohle jsem ve WoWku nezažil, protože pak vlastně když se kouknete do WoWka, tak si tady to prostě musíte přečíst a musíte si zjistit, co to je. Což mě úplně štvalo, deptalo mě to prostě, než jsem zjistil, jaký panel slouží k čemu, co se tam má dělat, jak se zapnout vůbec, jako to interface, to než jsem našel. Jsem tam měl takový zmatek ze začátku a pak to vkoušel vlastně nádherně, když zjistíte to nastavení. Když zjistíte, co, o co tam vlastně jde. Tak nechci mluvit o WoWku, to je stejný u všech těchto těch typů her. Běží má, dělaj. Škoda, že nemůžu vidět do tváře. To je fakt jasný. Když si to přiblížím, tak ono se otočí, pochodce. Neotočí? Tak nic. Vidíte, že mám tady takovou tu blbost na hlavě. To vlastně ne elementalista, myslím, že to má i Monk. Jsem dříve hrál i za Monka a tam to měl taky. Ano, hrál jsem už tuhle hru a... Jak jsem snížil FPS, ale... I když je to stejný, ale prostě... Doháje. To je daleko. A prostě... To bylo ještě dřív, než jsem hrál to WoWko, takže jsem ty MMOčka moc nechápal. Protože jsem pochopil vlastně ten princip a od té doby mě to hrozně... Ty vole, co to je? Bum na tebe. Bum na tebe. Wow. Tohle už máme. Nebo ne? Jo. Yeah. Ale to dá fire damage. To to dává lighting. Lighting damage. Ale tady nevím, na co mám tohleto. To fakt. Ježiš, look. Já jsem kouzelník. Tohle, hele, to. Wow. Wow, tohle to je pěkná hůlka, fakt, to se mi líbí, už jenom to, že ze začátku máte tak hezkou zbraň. Chtěl jsem původně hrát za VR, protože pak se mi líbí taky ty namakaný BNK, že jo, na těch VRch, to je luxusní a pak mi vlastně kamarád pojadil, kamarád mi pojadil hrát to elementalistu. Mně se to vlastně tím nápadem vůbec, jako že jsem nevěděl, o co dát, tak... Z toho vlastně, že má vlastně ty přírodní ty, se mě to prostě líbilo. Tady se nedá skákat nebo co tady v té hře? No nevím. A máme si promluvit, ne tady s někým. A prostě se mi líbil ten nápad za elementalistu, tak jsem se prostě rozhodl. Ale to se nedá zabít, tak nic. Já bych zabil všechno, co bych viděl teda. Až na to, kdybych teda věděl, že je to hrozný. Hej, ale teď jsem se... Wow. Takhle to hra, to bude sranda. Ej, ale teď jsem se nějak seknul. Wow, takhle by to byla možná sranda, zkusíme to v boji potom. Acept. Takže, vlastně, proto jsem se rozhodl pro elementalistu a nedal jsem si to. Dostanu nějaký shield a armor. Tak třeba. Ježíš, tohle to nesnáším na žádném MMOčku. Pořád někam chodit jak blbec. Začátku, i poslíček blbej jsem, tyjo, to prostě je to, nemohli to vymyslet líp. Třeba v God Wars 2 se mi hrozně líbí ten systém teleportování se na ty oblasti, které uznáte, zprzkoumáte. Proto jsem se taky rozhodl si koupit tu God Wars 2, protože oproti jedničce to je úplně něco luxusně lepšího prostě. Něco úplně, ježiš, tady vlastně já nemůžu skákat. Prostě o něco, o moc lepší než tohle ta jednička. Což se dá asi čekat už z toho, že, hej, ale jako, co je tohleto? Tak, bugli jsme se tu. Vysvětlíte mi proč? Aha jo, my jsme vlastně přišli tudy. Ale quest item. Wow. A to jako quest item k čemu? Když za chvíli... Teprve jdu pro ten quest, to je divný. No taky jsem jiná Guild Wars, protože jako musel jsem se nějak přesvědčit o tom, že si to chci koupit, tak se mi líbí hrozně ta grafika, vlastně vidíte, že tady se mi to seká už při minimální grafice skoro.
natáčení, taky pak si to trochu změním, ten počítač už budu mít možná i novější, možná, fakticky nevím. A no spíš určitě ne, ale tak to je jedno. Jsme měli zajít? Ne. Tam nechci jít. Budu asi muset. Halo, tamhle to, co to je? Jo, to jsem viděl ve dvojce. To jste museli do toho kopat, abyste to mohli zabít, to bylo hrozný, to se mi nelíbí. Ani pavouci se mi tady nelíbí v tomhletom. Prostě hnus. Taky nechápu, do MMOček dávají pavouky, ty. Si nechte někam do Stargate, nebo něco takovýho, ty. Prostě do nějaký, hej, Star Wars a tak dále. Ale tak nic, tak proto si koupím taky vlastně tu God of Wars 2, teď jsem trochu odbočil od tématu. Se mi tam líbí hrozně ten příběh, to je fakt pustý. Ne, že bych se nikdy... Jaj, tak co tady mám dělat, hej? No, konečně. Wow, ještě kdybych... Oh. No, to je jedno. Ještě, jo, hele, já bych se tady mohl odpojit. Já bych se tady mohl dát jakoby do jinýho... WTF, no, jo, jsme tady zpátky. Takže. My jsme tady měli quest do high, ale kde? Nic to tady nechce hledat půl hodiny. Fuj. Ty taky, uhni. Zpátky, promiňte za takový ludinky, tady jakože jsem to takhle načítal, taky. Jo, aha, tak my už jsme si s ním promluvili a teď musíme někam. Ale to si ze mě děláte srandu, ne? Jo, hele, tady je to taky. To je úžasný, to jsem nevěděl, že to je i v té jedničce. Se můžete teleportovat, wow. Tak už vím, kde vzali ten nápad. Už ze dvojky vzali ten nápad. Vlastně musíme před to... Oh, co tady? Jdu dobře? Nebo nejdu dobře? Hej, ale jako, co se mě děláte sandu. Se kouknete, tak na mapě mi to předtím ukazovalo tady. Teď mi to ukazuje tady. Takže jako já jsem měl nejdřív vejít do toho města. Jo, to chápu, ale proč zrovna tady? Jo, aha, tady jsme vlastně začínali, nebo ne? Ne, jo. Takže tady jsem se probudil, když jsem se spomněl, takže to bude něco jako by ty základní questy, aha, jo. Nevím, proč to tolik řeším. O, oh, sekundární profese, wow. Ty jo. Jo, to mi ukáže, kde jsou ty profese. Teď už nic? Co jsem to dostal? Štít, wow. Wow. Jak to, že můžu mít štít a ještě u toho hůlku? Nikdy jsem neviděl kouzelníka se štítem a hůlkou. Divný. No. Ej, ale jako ten štít mi nejde vidět, nebo co? Vidíte, že ho nemám v ruce. Nemám vlastně, že... Jo, vlastně jo, až mimo zónu mi jdou vidět věci. Jsem zapomněl. Za to se velmi omlouvám, ale tady by někde měly být další questy. Nejsou tady? Jo, jsou. Ale tak kde přesně? Čekajte, tady od toho. Tady k tomu. To mě zavede tady k tomu, ale když to nemá nad sebou označený, pane bože. Mám se tě ptát na, aha. Co mám ptát na další? Jo, jako to si ze mě děláte srandu nebo co? Wow, můžu si kreslit. Pochod, co to zmizí. Já si tady můžu nakreslit třeba smajlíka. Wow, pěkný. No. Takže, ne, to je gildačky, tak. Questy, kde jsou questy? Questlock. Jo,
tohle už chápu vlastně. Já mám jít tam, kam mi ukáže tady ten, mám si vybrat vlastně kouzla od jedné druhé postavy, takže já jsem elementalista, což má elementy země, ale mě by se hodil nekromance, jo. Teď za ním jdu, jo, jdu za nekromancem, nekromancem. A je přímo, aha, on je přímo u tady té brány, wow. Nebo ne? To je jedno. Vím, že nekromance může vlastně vyvolávat nějaký mrtvý undead postavičky. Ne mrtvý, takže jdeme ven. Mělo by nám to ukázat teda. Wow, kde to je? Jo, tam se můžu teleportovat. Takže. Jsem se měl rovnou uvěřit, že tam musím jít. Tam to hlásí, že můžu já 9 hodin a 36 minut, což gameplay úplně, ale úplně bohatě stačí. Teda aspoň podle mě. Wow, katakomby. Nekromanceři to musí mít hodně dobře, že chodí do katakomb, to tam by se bál. No. Takže to k tomu gameplay vlastně i možná k let's play těm více dílům stačí, že budu já těch 30 minut. Takže dáme si možná let's play. Z této hry. Asi let's play, no, takže dáme si let's play. Teď nevím, na jakém čase to jsem. Wow. Takže, Candles of, no něco, a ještě ten druhý quest. Ne, ten si vezmu až potom. Wow, do katakomb, pěkný. Někomu půjde do hájku. Jo, ale jako, co to, teď bych chtěl vědět, kudy jdu. Prostě budeme podle šipky, jakokoliv. Wow, tady to se mi taky líbí, to, tady to je všechno. Ty obří budovy, i ve WoWku to bylo. Prostě ty MMOčka prostě jsou vystaveny na tom, že tady hrajete z nějakou postavu a vidíte obří budovy, no tak ježíš. Bum. Budeme dávat pořád jedničku, tak. To by stačilo, ale... Teď mě napadlo, že jdeme úplně blbě. My bychom měli jít správně asi ven, nebo ne? Ne? No, takže teď zkusíme, skneme jednu cestu. A to tudy. Takže žádná cesta jiná nevede. Tak já jdu ven a uvidí se. Je, tady, tohleto. Wow. No. A jestli to uděláme let's play, nevím jak dlouho hraju teďka. Ani čas zde nevidím. Tituly žádný nemám. Čas zde nevidím, což ve dvojce myslím, že je. Ale já chci ven. Jako to jste mě tady, aha, tamhle. To jste mě tady uvěznili skoro. Už jsem se lekl tady, tak. Takže. Tak. Jdeme ven a zkusíme. Sám to tady neukazuje. Do hajku, tak to fakt bum se těma katakombama blbýma. Takže tohle to bude v bludišti, budem chodit prostě. Budu ztrácet polovině času. Fakt nevím, tenhle ten let's play, ten začátek bude děsný. To mi, ale já bych si mohl vzít ten, i ten druhý quest. To mi teda omluvte, ale tak ty začátky v MMOčkách moc nechápu nikdy. Jo, děkuju. Oh, skill! Wow! Aha. Všechno proti někomu. Jo, já mám mít sní, jo. Hustý, nekromance. Muna. Try to keep up. Takže asi jí budu muset pomoct. Ježiš. A máme různé skilly, ani nevím, co to má být. Nejdřív si to přečtem. Expel. Jo. To snižuje životy. A mě to dává. Slow. A tady to... Oh, bone. Zkusíme. Žijeme životy. Wow, tak tato profese se mi docela líbí.
Jdeme za ní dál, fakt nevím, jestli umře nebo neumře. Wow, umřete. Chcípni, chcípni. Chcípni, abys chcípnul. Tak, bez svojášky, ale tohleto. Takže, můžeme si vylepšit a to je buty, to si necháme na pozdějiš. Nebo ne? Jo, takže pak zmášneme k a to mi připomeňte, když tak. Wow, ty ale docela hodně ubírají, když se na to kouknu, že jsem měla někdy životy tady. Se koukněte pak, si to přetočte zpátky, to video. Nevím, kouknu se na to sám a pak, když tak napíšu pod video. Když taky blbosti by se pod video neměly psát, ano. Tak bych chtěl říct, že příště budou soutěži možná. Možná. Jaká možná. Mana nám dochází. Umři. Vidím ale, že mám štít nějakých mrtvejch. Co to má být? To bych si chtěl já vzít. Ale počkej na mě. Aha. My asi máme bojovat těma novýma kouzlama, protože jinak nám se asi tam quest nezapočte, nevím. Prostě máme bojovat s ní a ukázat, začíná to dobrý ty kouzla. Ale vypadá to slibně. A to vydáme tohle. Aha, ten je, jo, ten je můj! Wow! Bone Honor, toho jsem si vytvořil, wow! To je superový! Jo, teď musím s tebou pomalu. Tak jo. Již nevím, jak se tady chodí pomalu. A tebe healnu. Aha, ne, ty jsi na čas. Já myslím, že si za mnou budeš chodit pořád. Ne, Freddy nám umřel. Ne, opustil nás. Čest jeho památce, někdy jsou tady jeho kosti, jo, tady vidíte. Ne, to jsou šlápoty. No, čest jeho památce, ale my si ho znova vyvoláme. Ne, nevyvoláme. S tebou chci mluvit. No. Jo, tudy už mám jít zpátky. Sám. Teď já tudy půjdu sám, no. Fuj, table! Tohle se mi vůbec nelíbí. Wow, taká dálka! Wow! Ne, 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 ne. Nejdřív zlikvidujem tohle. Jo, on je to... Wow! Fuj! To se mi nelíbí. Nechci umřít! Umři! Tak, teď na tebe vyvolám tohle. To s tebou bude bojovat. Ej, ale já chci toho palcka malýho. Oh, longsword. Wow, tak je hezké. Můžeme si vzít longsword? Ne, my jsme kouzelníci. I když jo. Vypadalo to dobře. Tady máme jít už sami? Jo, hele, tam nemáme konec questu. Hej, co to je? Není tady něco? Ne. Nechce se mi, a nechtělo se mi na to stoupat, fakt ne. Takže, zemřeli jsme, měli jsme to nějak zrušit. Nevím jak. Flame Gazier. Mě mohlo rovnou napadnout podle toho jména. Takže my jdeme teďka už sami, doufám, že se to ne, prosím tě, ne. To mi neříkejte, že se to zestatlo. Ne, tady už by byly nové příče, takže asi ne. Takže my půjdeme tady asi. Tudy asi, jo, tady jsme šli okolo tady toho. Hele. Wow, za 3 goldy. Nebyat to, že když jsem měl ve Vovku. Jsem chtěl každý gold. A tady 3 goldy jen tak, jako to, co to má být. Tady to asi jede v těch goldech, ale jako... Prostě ve Vovku jste, než jste si vydělali pevný gold, tak jste byli 20. Při nejvejš jako 20. A tady jako, jo, tady jsme obcházeli obkličku, aby na nás nešli. Takhle. Tady na nás čeká, jo, fuj, už jsem se lekl. Nějaký chlápek, nějakým bráněním, ona to je ženská. Candle of Bazie. A nekromance na vesných tmách. No, ježiš, to jsou ty questy. A to bylo hustě, jak jsme chodili pozadu. A teď jenom, jak se dostat přes ten blbej. Přes tu blbou past, nebo co to je. Doufám, že to tady už nebude. Ne, není to tady. My jsme pro to museli umřít. Ale to radši takhle půjdu. Tady jsem viděl příšerku.
Haló. Hnusa jeden malej. Tohle mi připomíná Diablo, hodně mi to připomíná Diablo, tam oheň. Další past. Si ze mě děláte, hej, ale už. Hustý. Už vím, jak to ničit. Ale ne. Já jsem sotva dvojka. Není tu uniková cesta, tak no, tak útočíme. Jo, ale to bylo rychlý. Wow. Wow. Hustý. Hezká hůlka. Ale dvojočka asi, protože nemůžeme mít štít. Aha, jo, nemůžeme mít štít. Já mi někdo psal na Skype, možná jste to viděli. A tohle jsme neměli. Ne, my se máme vrátit. Aha. Děkuju. Za informaci. Pak budu muset to zpátky, ne? Takže tohle to asi bude pro tento pát, pro tento let's play prvního dílu. Bude asi všechno při druhém dílu. Možná už tam někdo bude se mnou. Nevím. O, fuj. Promiňte, teď jste možná slyšeli divný zvuk. Jsem byl na... No, nechci o tom mluvit. Tak. No. Prostě nevím, tak při příštím díle teda asi ahoj, ale já asi budu dodat ten quest a pak se rozloučím. Tak. Oh. Chci se stát nekromancem. Wow, a je to moje. Wow. My si můžeme ještě... Ne, nemůžeme vyvolat blbost. Tak. Tak já se s vámi loučím. A při příštím díle, tak... Jako, můžeme se tam... Můžete se na mě zase kouknout, jak to budu failit. Při příštím díle, čau. A doufám, že budu mít hodně sklenutí. A také nezapomeňte na odběr. Moc by mi to pomohlo, kdybyste mi dali odběr. A fakticky moc děkuju těm, co mi zatím dali odběr a co se zatím koukli na moje video. Takže moc děkuju a ahoj! One more.